Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska bych vám chtěla představit novinku ve světě fitness náramků, a to Fitbit Charge 4. Charge 4 nezměnil svůj vzhled od posledního Charge 3, což podle mě ale vůbec nevadí, protože za mě vypadají moc hezky, jsou malé, praktické, nepřekáží při sportu a ani při spaní. Ovšem, dovedu si představit, že by byl displej o malinko větší. Může se na první pohled zdát, že je poměrně velký, ale při rozsvíceném displeji vidíte poměrně velké rámečky, které ten displej prostě zmenšují. Venku na přímém slunci mi dělalo trochu problém něco přečíst, ale to je u podobných náramků docela častý jev. Přesto si myslím, že vzhledem k jeho ceně by to mělo být lepší. Náramek si můžete vybrat ve třech barvách. V černé, Rosewood, vínové, a Storm, tmavě modré. Fitbit přišel ještě se speciální edicí, a to s textilním řemínkem v balení navíc, a ten mě taky baví nejvíc. Musím říct, že na ruce vypadá opravdu dobře a dokonce v sobě ukrývá reflexní prvky. Když se mi náramek poprvé dostal do ruky, jako první věc, kterou jsem začala zkoumat, bylo tlačítko. A musím říct, že jsem ho pár minut hledala. Na levé straně náramku je prohloubená drážka, která nabízí haptickou odezvu, což mě osobně vyhovuje více než klasické tlačítko. Ovládání samotného náramku je opravdu jednoduché a řekla bych i intuitivní. V aplikaci jsem si vybrala sporty, které budu využívat, a seřadila je do mnou zvoleného pořadí v náramku. Tam se jich vejde 6, což je podle mě úplně dostačující, protože já jsem jich ani více nevyužila. U každého sportu je taky možnost zapnutí a vypnutí GPS a zón srdečního tepu, a to když u daného sportu swipenete směrem nahoru. Co se týče výdrže, tak u té se udává 7 dnů. Každopádně mě vydržel náramek pouze 4 dny a když jsem ho nabíjela podruhé, tak už to bylo více, a to 5,5 dne. Přesto si i tak myslím, že je to skvělá výdrž. Záleží hodně na tom, co všechno s náramkem děláte, jak často máte zapnutý režim na sport, anebo jestli máte stále zapnutou GPS. Já měla GPS zapnutou stále. Za výdrž tedy dávám velké plus. S náramkem můžete i plavat, anebo se potápět, jelikož nabízí vodotěsnost do 5 atmosfér, tedy do 50 metrů. Další upgrade, kterou Charge 4 má kromě GPS, je i NFC. Což je paráda a ocení to určitě ti, kterým se nechce při placení vytahovat stále peněženka anebo telefon z kapsy. Náramek jsem porovnávala ještě s dalšími hodinkami a jednou se mi tedy stalo, že zřejmě vypadal signál GPS a při kontrole na mapě mi to tam hodilo nějakou chybku. Ale v dalších případech jsem problém neměla a vzdálenost měřili oba stejně. Každopádně GPS a NFC nejsou jedinými novinkami. Charge 4 je také v češtině, což moc u fitness náramků nebývá. Češtinu nabízí jak náramek, tak i aplikace. Co se týče funkcí, tak Fitbit Charge 4 ukrývá klasické funkce, jako jsou stopky, odpočítávání, kalendář anebo předpověď počasí. Plus také samozřejmě nabízí pokročilejší funkce, jako jsou vibrující budík, funkce dýchání, zdraví žen a samozřejmě nabízí i 21 cvičících módů. Ještě bych se ráda vrátila k inteligentnímu vibrujícímu budíku. Inteligentní vibrující budík vás budí za předpokladu, že se nacházíte v lehké fázi spánku, což je naprosto super, protože potom budete i méně unavení. Mezi další funkce samozřejmě patří i měření tepu, počet spálených kalorií, výpočet kilometrů anebo třeba počet vystoupaných pater. Já bych chtěla vyzdvihnout to měření tepu, které se mi zdálo opravdu přesné. Porovnávala jsem Charge 4 ještě s dalšími hodinkami a tep byl úplně stejný. Každopádně, čeho jsem si všimla, bylo to, že na Charge 4 byl tep o malilinko zpomalenější. Každopádně bylo to v řádu vteřin a to jsem vůbec za problém nepovažovala. Jako u Charge 3, i na Charge 4 můžete dostávat notifikace z telefonu. Takže jsem na náramku viděla, kdo mi volá a nebo kdo mi co píše, a při cvičení jsem nemusela hned běžet k telefonu. Už jsem zmínila i aplikaci, která se jmenuje Fitbit. Abych řekla pravdu, tak jsem se v ní musela nejdříve trochu prohrabat, abych ji pochopila. Myslím si, že by se dala udělat určitě o trochu přehledněji. Každopádně, jakmile si ji trochu osaháte, tak se v ní začnete i lépe orientovat. V aplikaci mi nic nechybělo a za mě tam bylo všechno, co jsem potřebovala vědět. To je pro dnešek všechno a na závěr bych chtěla říct, že jsem s náramkem byla fakt spokojená
a cvičení mi s ním přišlo hned o něco lepší. Každopádně myslím si, že ten displej by mohl být o malelinko lepší, přece jenom k té ceně, ale jinak za mě velká spokojenost.